Gustav Ginzl, nezapomenutelná persona Jizerských hor, znovu ožívá, a to díky vzpomínkám lidí, kteří s ním prošli dlouhá léta. Soubor vzpomínek dal dohromady žurnalista Jan Šebelka a kolektiv. Společně dali vzniknout knize s názvem Podivín, který okrášel svět, aneb vzpomínání na Gustava Ginzla. To pořád všude vyprávím, že první, co mě napadlo, že napíšu takovou knihu o protržený přehradě, protože příští rok je stý výročí protržení. Neuměl jsem na to sehnat peníze. Takže jsem prostě si řekl, udělám něco jiného, abych se nenudil. A vzpomněl jsem si na ten dávnej sen napsat knihu o Gustavu Ginzlovi. Gustav Ginzl, Němec, který se zázrakem vyhnul odsunu z bývalých Sudet, je stejná osobnost Jizerských hor jako Duch Muhu nebo sousední Krakonoš, jen o něco novodobější. V povědomí vešel díky Hnojovému domu na Jizerce, znalostí o Jizerských horách a svými výpravami do světa. No a samozřejmě je toho mnohem víc. Jsme na výpravě na Saharu, měli konzervy, na kterých byly samozřejmě ty papírové obaly, které tou cestou v té Tatře v terénu se strhly. Takže my jsme nevěděli, co v těch konzervách je. A Gustav, když připravoval večeři, tak tomu říkal výbuch, ve smyslu, že jenom ví Bůh, co v tom je. Přijel k té hromadě toho hnoje, který tam prostě roky byl, a po takovém prkně, které tam bylo, vyjel na tom kole, v tom plášti a v té wehrmachtovské přilbě, kterou někdy nosil z WCS, a spadl do toho hnoje. My jsme se smáli, nevím proč, tenkrát nám to připadalo hrozně vtipný a bylo to prostě velká nádherná sranda, kterou jsme dělali. Bohužel tu přilbu, kterou měl na hlavě, mu potom přišli jako propagaci německého imperialismu. Podařilo se, že ho neodsoudili natvrdo a dali mu jenom to, co si tenkrát odseděl ve vyšetřovací vazbě. Křtu knihy se účastnil i Miloslav Nevrlý, proslulý knihami o Jizerských horách. Gustava znal několik desítek let. Já mu děčím za to, že vlastně jsem možná později napsal knížku o Jizerské horách, protože my jsme spolu ušli stovky kilometrů po Jizerských horách. Já jsem oceňoval jeho takovou skromnost, upřímnost. On byl zároveň velice dobrý obchodník, ale nikoho neošidil. Ale já jsem se s ním setkal už v 80. letech, kdy chodil k nám na internát vyprávět o svých cestách. Jako. Mm-hmm. Čili to jsem si ale uvědomil až v okamžiku, když jsem tu knihu dával dohromady, a třeba bratr, jeho mladší bratr Hans Ginzl mi vyprávěl, že ho mě všichni měli za trošičku za příživníka, ale on poctivě obcházel ty učiliště a ty školy, kde vyprávěl o těch cestách. Při první cestě do Jižní Ameriky se během týdne dokázal naučit španělsky tak, že se tam dokázal domluvit. Dělat z něho šaška nebo zištného člověka, jak se někdy děje, si opravdu nezaslouží. Potvrdí to každý, kdo s ním nějakou výpravu někdy podnikl. V knize vzpomíná 22 lidí, přátel, známých. Říká se, že člověk umírá dvakrát. Jednou jeho tělo a podruhé, když umřou ti, kteří ho pamatují. Gustav Ginzl bude žít ještě dlouho, a to díky i této knize. Nikdy jsem neměl z žádný knihy takovou radost, jako mám z této, protože tu jsem udělal jakoby skoro od začátku úplně do konce. Ale samozřejmě ta kniha vypadá výborně taky tiskem a taky tím, jak to grafik Petr Býma udělal. Gustav Ginzl byl požehnáním pro lidi, kteří ho znali. Tak ať ta knížka, která teďkon přijde do světa, je požehnáním pro každého, kdo ji bude číst. Pro Frýdlansko Tereza Valchová.